Krotová žena. Ty vole. Jméno se nepodařilo zjistit ani po válce. Obec Babice nad Cvitavou postavila v roce 1960 neznámé sovětské letkyni tento pomníček. V roce 1978 skupina vojenských historiků provedla v místě dopadu letadla průzkum. Byly nalezeny kosterní pozůstatky letce a hodnocení vyznělo jednoznačně. Letadlo pilotoval muž. Do piči, ale, jo, to je fantazie, to je kluci. Co to je, to jsou díka, to je okolí, to je okolí. Já se koudávám sám sem a zase tam. Já teď podám důkaz vám, já znám tu zemi znám. Přijde se, se strašně chce se dbaky, se zámořený hostí více část zlatku. Je z čarovy se nebojí, že hoří dávo, už černoši se má slice, prči se plzeň, černoši se má slice, nový píč a stará paka. Polička Báňovice, já tu zemi znám, já rád tu zemi mám, já dá se koudávám sám, sem a zase tam, já teď podám na spám, já znám tu zemi znám. Malše, Úpa, Ohředie, Kamenice, Malé Labe, Střední Labe, Velké Labe, Ostravice, Loučka, Střela, Malý Dunaj, Moravice, Horná, Dnilec, Peronka, Mželatovice, Váh, Úh, Žiletavka, Jevišovka, Stará Řeka, Nová Řeka, Lužnice a Zlatá Stoka. Já tu zemi znám, já rád tu zemi mám, já dá se toulávám, sám jsem a zase tam, já teď podám důkaz vám, já znám tu zemi znám. Vykutálená rošťárna.